Představitelé města Štětí i jeho občané položili 28. října tradičně kytice k sousoší prvních dvou československých prezidentů Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše na zahradě základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v rámci pietního aktu ke 104. výročí vzniku Československé republiky. Starosta města Miroslav Andrt přednesl v rámci ceremoniálu projev k tomuto výročí a Severočeská harmonie města Štětí ho doprovodila hudbou, zazněly i česká a slovenská státní hymna. Vážení spoluobčané, milí hosté, setkáváme se dnes symbolicky zde u pomníku dvou našich prvních prezidentů, Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše, abychom si společně připomněli 104. výročí vzniku našeho samostatného československého státu. Nikdo z nás již není přímým pamětníkem těch dní a tak nějak jsme si v té novodobé historii zvykli, že máme dnešního dne volno, můžeme trávit čas rodinou nebo se věnovat svým koníčkům a pokud snad musíme do práce, tak za to dostaneme i odpovídající příplatek. Bereme totiž možná až za příliš samozřejmé, že v posledních desetiletích žijeme v demokracii, svobodě a míru a vlastně i v relativním blahobytu. Však události letošního roku nám přinesly rychlé vystřízlivění. Nutí nás uvědomit si, že hodnoty, za něž bojovali a umírali generace našich předků, samozřejmostí rozhodně nejsou. Naopak, jsou to velmi jemné a křehké substance, jež potřebují naši trvalou pozornost, péči a lásku. A jsme to dnes my, kdo neseme přímou zodpovědnost za to, jaké hodnoty vyznáváme a v jaké kvalitě je předáváme našim dětem a vnoučatům. Dotýkáme se tím totiž samé podstaty našeho lidství. Zakladatelé naší republiky neměli k dispozici počítače, chytré telefony ani internet. Přesto velmi dobře věděli, co je to čest, hrdinství i ochota obětovat se nezištně pro druhé nebo dokonce pro vyšší ideály. Neváhali nasadit vlastní životy, abychom se jednou my měli lépe. Možná neměli vždy dostatek informací, ale přesto se dokázali správně rozhodnout. Za to v dnešní době mám často pocit, že jsme přímo přehlceni informacemi, ale postupně ztrácíme schopnost rozlišit, která z nich je důležitá, která pravdivá, čemu máme věřit a co je naopak blud, jímž nás chce někdo účelově manipulovat. Prosím, nezapomínejme, že i přes všechny ty snahy relativizovat a zpochybnit dříve jasné hodnoty, na nichž byla vystavěna naše demokracie a naše společnost, tak dobro je dobrem a zlo zůstane zlem, i když ho někdo obleče do zdánlivě líbivého hávu. A na nás je nenechat se obalamutit. Vážení spoluobčané, využijme dnešní sváteční den právě také k tomu, abychom si uvědomili, co je v životě opravdu důležité a na co dobrého můžeme z odkazu našich předků navázat. Děkuji vám za pozornost i za vaši účast na dnešní vzpomínkové akci.